Dnes se podíváme zpátky do minulosti na to, jak se dřív opravovaly pračky. Dobrý den, já jsem Tony, vy jste ten opravář praček? No jasně, co se stalo? Prosím vás, mě se úplně rozbila pračka, mě to tam teče po celý koupelně. Tak se na to budeme podívat asi, ne? Tak dobře. No jo, tady to potvora teče. Tak to opravíme. No a je to? No a co jsem dlužnej? No já vám tam ještě dám tu hadici, napustíme buben, jestli to neteče. No je to dobrý. Ježiš, děkuju, jste zlatíčko. No a co jsem teda dlužnej? No já tady mám možná něco, co by vás mohlo zajímat. Ježiši, měl jste pravdu. Bylo by tam trošku gelu. Jistě, mám ho vedle ve skřínce. Zkuste to teď. Je to lepší? Super, super. No, můžu do pusy? Jistě, bude mi ctí. A polikáte? Samozřejmě. Ježiši, vy jste mě málem utopil. Tak sem budu asi ty pračky jezdit opravovat častějc, no. Budu rád, budu se na vás těšit. Tak nashledanou. Naschle.